Hello guys, vítám vás u dalšího videa. Ano, běží vám správně na pozadí standoff a tady tohle video je přesně o této hře. Jak jistě víte, tak standoff u mě nevychází už nějakou dobu a celkově jako žádný content nevychází žádnou jako dobu. Proč u mě nevychází žádný content? No, teď to bylo celá roční období. Jako chtěl jsem se sám několikrát vrátit, ale nebyl vůbec čas, jako teď jsem si našel spoustu jako různých aktivit IRL. Mimochodem, jestli jako pamatujete fanrana, říkal vám běžte radši ven. Což jako můžu s tím jako nejvíc souhlasit, že venku toho zažijete nejvíc. Tak, to by bylo title z toto. A přesuneme se k jádru věci. Standoff 2. Fine. Takže ještě tady takhle skýf rychle z budoucnosti. Ve videu jsem zapomněl zmínit, že toto je pouze můj názor. Pokud sdílíte jiný názor, nebojte se ho napsat do komentářů a vyjádřete se k tomu nějak. Jo? Tady tohle video nemá být vyloženě hate, ale pár jako věcí, co mě jako na standoffu vadí. Čili pokud rádi hrajete standoff, je to naprosto v pořádku. A líbí se vám ta hra, je to naprosto v pořádku. Jenom mě když tak jako opravte, kdyby náhodou něco nesedělo. A tedy, chápeme? Je to jenom taková rozumná konverzace mezi mnou a vámi. Jak jste si mohli všimnout, tak asi nejvíc úspěchu na mém kanále celkově zaznamenal Standoff 2. Jako competitive videem a možná i hlavně tím videem do 100 goldu, jako to bylo jakože úplně jakože wow, jako to jsem úplně na to čuměl. A říkal jsem si, že bych mohl možná udělat jako updateovanou verzi, nebo prostě nějaký další podobný styl videí. Nechci natáčet jenom čistě competitive a myslím si, že jako by to bylo i lepší natáčet jenom competitive. Protože když si všimnete, CZSK content a celkově zahraniční content je postavený čistě jenom na tom, jak někdo hraje rankery, se stříhá to, dá to do nějaký písničky, název písničky dá do toho videa, jako názvu videa, do toho názvu videa. A pak to prostě jebne na YouTube. A je to. Za mě je to prostě něco, co mě absolutně nebaví sledovat a chtěl jsem takhle jako s těma svýma videama prostě udělat něco jinačního, než takhle dělá většina. Třeba mě strašně chybí jako content creatoři, jako content creatoři, sorry teda, jako je Funrun, jako byl dokonce i Lukáš Dočkal, pokud si ho pamatujete, že prostě ti se snažili aspoň dělat jako mluvený videa, ti se prostě snažili dělat něco s komunitou, snažili se dělat challenge a různé takovýhle hovadiny. Jenom prostě tady tyhle youtubeři už zmizeli, nenatáčí nebo nedělají žádný content. A mě to tak jako i přestalo bavit. Přišel jsem takhle v podstatě o kolegy, protože s Funrunem jsme z toho hrozně moc nahráli a i Call of Duty a všechno. Ale prostě zmizeli. Lidi zmizeli tady tyhle a mě nebaví prostě dělat fragmovička do muziky a pak to fakt jako postovat jako s tím názvem té písničky jako na YouTube. Jako chápu, má to zhlédnutí a tak jako u některých lidí, ale není to prostě můj styl, který bych chtěl dělat. Sám jsem takový fragmovička, když si dělá v kopsku, ale už jsem z toho vyrostl. No, a dále jako proč nevyšlo tak dlouho jako nějaký video, tak je, že ta hra postrádá u mě jakýkoliv jako nějak novej content, protože vyšla nám třetí season před rokem, upozorňuji, no ne před rokem, ale skoro před rokem, jo, to už je nějaká ta doba, co už by měly být jako nějaký určitý změny v té hře, jako aspoň znát. Čili tady mám jako pět hlavních jako důvodů, co jako mi vadí, že se ve standoffu vůbec jako neděje, jo. Takže první věcí, a to jsou žádný updaty. Žádný updaty. Pardon, já se hodně přeříkám poslední dobou, protože mluvím rychleji, než přemýšlím. Tak, jak jsem říkal, skoro před rokem nám vyšla season 3. Nová mapa Sakura, dvě zbraně a v podstatě nový modely jako postav a tak. Nepočítám do toho spray loga, protože to vyšlo v Battle Passu a Battle Pass víme všichni, co je, jo. To nepočítám jako update, ani skiny přidaný nepočítám jako update a počítám jako něco prostě novýho úplně do té hry. Spray teda počítat jako výhradně jako nebudu. Potřebuju updaty minimálně jednou za 3 měsíce, když jako v dnešní době jsou furt jenom live service hry a prostě jo, potřebuju nový content, hlavně když tam máme jenom 5 podělaných map za 5 let vývoje tadyhle z té hry. Chtěl by to možná i víc zbraní, kde je Mag 10, když jako Standoff 2 se snaží nutně být CSGOčkem, tak jako kde je Mag 10, kde je MP9, kde je tady tohle toto, jako kde je ta jako zajímavá část, jako co by mě mělo jako content kreatora jako lákat, než jako nějakého lepšího profesionálního hráče. Druhý point, to je matchmaking. Asi vy, co se víc chcete orientovat na tu kompetitivní scénu a celkově jako vás jako baví hrát hlavně ty rankery,
tak asi pro vás jako je to asi nejvíc jako nutný řešit ten matchmaking. Já osobně matchmaking ve standoffu moc nežeru. Podle mě se vydal docela špatnou cestou. A matchmaking, který schvaluju dost dobře, tak je v Apexech a Call of Duty Mobile. Protože odměňuje i ty dobrý hráče, co jako jsou schopní něco zahrát a nestrácí tolik prostě nad tím, že chytili špatný randomy. Jo, tohle z toho bych docela uvítala i do standoffu. Teda pokud to tak je, tak jako se vyloženě jakože takhle omlouvám takhle všem, jako jestli už se to upravilo nebo ne. Ale taky se mi stalo, že jsem byl třeba na druhé příčce a odečetlo mě to třeba 80 pointů. I don't know why, jo. Takže, jo, be patient with me. Možná už to je opravený, možná ne. Já jako fakt sám, jak říkám, netuším absolutně. Protože už jsem tu dobu nějakou ten matchmaking prostě nehrál. Třetí point, Rangan. Kdo nevíte, co je to Rangan, no, Rangan je v podstatě součástí standoff dvojky úplně v každém meči. To je ta věc, když někdo prostě sprintuje a AKR vám přes celou mapu prostě trefí hlavu. Jo, přes celý mid třeba na Sandstone prostě Rangan. Že běží, sprejuje AKčkem a ve dvou kulkách vám může dát hlavu. Tohle si myslím, že by mělo být nerfnutý. Je to zajímavé, ale jako budu teď jako říkat, že v Kopsku jsem to nezažil nějakou dobu už, že se to aspoň snaží tam jako nějak ty zbraně balancovat, ale sám Kopsku už jako taky dobu nějakou nehraju, teď jak jsem říkal, jenom ty Apexy nebo Call of Duty Mobile jsem teď hrával. Ale nevidím tam jako nějakou změnu o nějaký ten jako gun balance, čímž jako navážu na čtvrtý point, že zbraně nemají žádný bullet spread, to je to, jak máte crosshair a jako rangunujete a všechny kulky vám jdou blízko toho crosshairu. I když rangunujete krásným příkladem M4A1 a M4A4. Tyhle ty dvě zbraně jsou největším rangunem, který jsem viděl, P90 ani tolik ne, ale M16 taky docela, jo. Jako všechny zbraně tady tohle dělají a já si myslím, že jakoby se na to mělo líp zapracovat. Titan Sahara venku už je přece jenom nějakých jako zatraceně 5 let, tak jako neříkejte mi jako, že Titan je v pohodě balancování. Když Titan Sahara má být nutně jako nějak kompetitivní, že chtěli dělat dokonce i lanku v Katovicích, co jsem tak jako slyšel, jo. Tak s proměnutím já nemám zájem o to sledovat prostě bandu jako lidí, jak prostě rangunujou proti sobě. To se rovnou můžu dívat jako na Call of Duty turnaj. A nebo spíš, že Call of Duty má větší bullet spread od hipfireu než standoff. To jsem se úplně upřímně u toho málem podělal smíchy. Jako chtěla by to pořádně zapracovat a rozhodně dát nůž na dva hity. Ne jenom na jeden, protože když někdo čeká v apartmánu na Sandstone, stihne prostě dva lidi vykuchat a má takových peněz, že může nakupovat až do konce jako hry. Jako dobře, backstep můžeme nechat na one hit, jako, ale potřebuju to mít aspoň na ty dva hity, ať to ubírá 50 HP, nebo když musíme rutně kopírovat CSGO, tak jako dáme to na 65, jako chápeme se, jako co tím jako chci říct. A páté jako takhle jako prohřešek, nebo pátý bod, co bych tak jako zvolil, tak jsou servery. To je jako musíme už jako hele, dobře, jako můžete říkat, že mám špatnou Wi-Fi, ale jako fakt vidím rozdíl v tom, jako že v Kopsku mám ping 20, 30, ve standoffu 40, 50, 60, 70, 80 na EU Central. Takhle ten ping prostě skáče. A můžeme argumentovat tím, jako že hele, ne, úplně jinak, ale úplně jinak. Chápu, zase na druhou stranu, že mobilní gaming nebude mít tak jako dobrý servery jako PC gaming, což jako ještě nějakou dobu potrvá, a nebo spíš vůbec. Jediná lanka u FPSka, kterou jsem takhle já sám osobně zaznamenal, tak je Critical Ops lanka, která probíhala v Los Angeles, si myslím teda, jo. Už jako nějakou dobu je. Tak jako tam jako chápu, že ty servery budou asi o něco lepší, protože všichni jsou připojeni na jeden lanový kabel, ale nevím, jako po pár turnajích jako je podle mě hrát jako standoff bullshit hrát na ping 100 proti 40 a takhle, protože tam je ta Peaker's Advantage, někdo se lagne a už vás střílí přes zeď. Tohle to mě nebaví sledovat a je to spíš pro mě jako k pláči. Samozřejmě pokud někdo hrajete standoff, tak jako užívejte si ho jako palec nahoru, nebudu vám takhle už hejtit hru. Svůj názor jsem ohledně toho řekl, veškerý tady tyhle moje jako anger issues takhle ohledně standoffu jsou, že tu hru jsem fakt chtěl jako nějak víc jako
pomilkovat, když tak řeknu, nebo spíš víc z ní dělat content. A za druhé, proč jsem byl ještě takhle angry, že každý mi psal pořád o standoff, o standoff, o standoff, protože jako žádná jiná hra u mě nemohla existovat. Zase chápu, že jako takhle jako nejvíc lidí právě přišlo přes ten standoff, jako a ještě do dneška pořád chodí. Já jsem nevydal jako už pár měsíců video a furt jako tady sem se jako najde pár lidí, jako 20 lidí měsíčně, který prostě přijdou se takhle podívat na to stand-up video. Dokonce i ty competitive videa mají furt jako nějaký zhlédnutí, takže jako fakt jako říkám, za mě palec nahoru, za mě přímo fakt jako palec nahoru, jako přímo pro vás. Tak, to by bylo asi tak všechno. Těma serverama mě to teda pěkně štve, ale s tímto já ani jakože game developři moc nenadělají, protože jak říkám, Heretic servery prostě nebudu na mobile gamingu ještě nějakou dobu. Možná můžete čekat ještě nějaký další video ze standoffu, ale nepřímo z kompetitivu, ale jo, chápeme se. Spíš bych chtěl dělat jako nějaký zajímavější content, než jenom nějaký matchmaking nebo tak něco. Ale jak říkám, rozhodně nekončím a nebudu vydávat videa tak často. Spíš jako když budu mít čas, tak budu streamovat na Twitchi, čímž pádem máte dole v popisku přímo odkaz na můj Twitch kanál, kde jako mám v plánu streamovat jednou za dva za tři dny. Pokud se to nestíhá, tak se to nestíhá, jsem jenom živá bytost, která chodí ještě do práce, nemám toho jako full time job. OK? Tak jo, mějte se a zatím čest guys. Čest, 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 čest.